Tak bývá, že jo. No to víte. Jsme vlastně Karama začali dělat oba dva při práci, takže jsme si mysleli, že budeme doma něco vařit, protože si děláme doma úplně všechno, nebo dělali teda zavazení, pomazánky, všechno, prostě domácí výroba. A pak jsme si uvědomili tu jedinečnost toho produktu a rozhodli jsme se to. A manžel vlastně v práci musel odejít, protože tam to nebylo příjemné prostředí už. Současně jsme si vzali dceru na domácí vzdělávání, protože o tom stála. Takže zůstali doma. Já jsem chodila do práce. A možná bych chtěla upozornit začínající podnikatele na takové věci, jako je závist. Když byla všechna na úřadu práce, tak nás všichni litovali. A sotva jsme se rozhodli, že se o sebe postaráme sami a že budeme schvalovat více rodinu. Tak ta závist byla hodně znát a já jsem musela dokonce odejít z práce. A tak jsme se do toho pustili. Vlastně. A můžu se zeptat? Ano. Jak jste to měli s hygienou? Tohle je ohlášená výroba potraviny a potravinářské inspekce KAVO, do kterou spadáme a musíme mít výrobnu, karmelovu, tomu říkáme, a vlastně ta tu schválila hygiena. Já vás jsem se dělal... Prosím? Jak jste říkala, že jste to vařili doma? Žít, než jsme to začali vyrábět. Před to značku, my jsme vlastně značku Šumava originální, kterou získali podmínky. Než si řídíme všechny vlastně náležitosti, aby to bylo ohlášeně. Náležitosti myslíte technologii, to znamená jako... Legislativ. Že my se to nebyli přihlášit. Máte karamelovu? Ano, to už je okruhlo. Nevaříte to na plynu? To nejde, ne. To musíme být ohlášená výroba potraviny, byl se nám dvě hodiny na hygieně jsme seděli, kde jsme se domluvali nad plánkem karamelovny, co kde musí být, kde můžou být pásovky, kde nemusí být, kde jaký rohože, všechny tyhle detaily, prostě to bylo od nich docela dobrý, protože oni si se říkali, my nejsme poradní nebo konzultační orgán, ale zase jsme rádi, že někam přijdeme a máme kontrolu, jakoby, takže přišli vstříc. Vyšli vstříc, druhá věc, co je potravinářská inspekce, to samý, protože ona není docela jednoduchá záležitost splňovat všechny podmínky, aby produkt potravina splňovala náš, že se to ukazuje asi na tři různý normy. A víceméně jsme taky navázali s ředitelkou kontakt na jedné akci. On říká, víte co, já vám tam pošlu inspektory a promluvte se s nimi. A my jsme zase dvě hodiny u nás v karamelovně seděli a víceméně to byla konzultace. A on říkal, zase budeme vidět, že máme klid. A my, když teď potkáváme na trzích, že už ty lidi známe z té kontroly, to udělá karamelář, tak poté ochutnat nové, tady máme a podobně. A on se jenom podívá, jestli mám dobře datum, že jo, že my tam máme rok spotřeby. Taková formalita, víceméně, no a vedle přikrývají klobásy před nima, že jo, a podobně, že to musí být, no, tak jo, takže úplně v pohodě. Takže my jsme zvolili cestu komunikace a ne konfrontace, protože vydáme i tyhle sty, kdy potom se různě v médiích navzájem osočujou a to není, to je zbytečné. No.